Kde bolo, tam bolo. Co budeme dělat, co když srdcová kára nám taky vytrhne srdce? Nevím. A nemyslela jsem, že je taková zlá. Ani já ne. Co mám dělat, tady ten prsten mi přinesla štěstí. Slyším moji kamarádku Sněhurku. Slyšíš taky něco? Ne. A já jo, slyším moji kamarádku Sněhurku. Sněhurko, jsi tady, ozvi se. Já tě pořád slyším, a jak to, že ty ne? Slyšíš to? Co? Ten hlas tohoto prstenu. Karkulko, ozvi se, kde jsi? Ukaž se nám. Myslím, že se s tím prstenem můžeme Karkulce komunikovat. Já asi nemůžu slyšet ten prsten, to je jenom tvůj prsten. Asi ty ho jenom slyšíš. To máš pravdu. Musíme sehnat Martina Klinkáče. On nám pak může pomoct přivést Karkulku zpět do tohletoho světa. To máš pravdu. Karkulko, to jsem já, Regina. Já jsem dala ty prstinky, aby jsme mohli s tebou mluvit, protože jsi v pohádkovém světě. Musíš jít za srdcovou královnou. Vytrhni jí srdce a běž někam, aby jsi se schoval a řekni kletbo, přemístí nás a řekni do města slovy kluky a kupuješ tady to město a musíš hodit do srdce. Poslechni mě a uvidíš, že se ti to vyplní. Se mám poustit, když se vrátíš. Slyším to. A slyšela jsem jí. Slyšela jsi to taky? Ne. Ale já jo, zase jsem to slyšela a ty ne. Zkusíme to, princi. A co? Vytrhnout srdce a jít tam. Jdeme. Co chcete? Buď vás zavolá moje služebnici, anebo utknou hlavu. Nebo vytrhnout srdce. To ještě uvidíš. Ona asi umírá. Zkusíme to. Zkusím to. Kletbo, přemyslí nás do toho Libruku. Už jsem tady. Princi, pojď. Kde je? Kam zmizel? Asi to srdce je pro jednoho člověka. Jdu. A jsem do Libruku. Divný město. Ale nejdřív si myslí tohle srdce. Čau, tě. Ahoj. Ale je to pro tebe. Máme stejný, jenom červený a ty máš bílý. Zelená, červená. Přesně moje oblíbená barva. Přesně. Počkej. Vrátila jsem se zpátky. A kde jsi? Kde jsi byla? Byla jsem v pohádkovém světě. A teď jsi v Storybrooku. Přesně. Regina mi pomohla se vrátit do Storybrooku. A teď jaký divný, když je zlá, byla zlá. Cože? Je, Regina je zlá a pomohla mi jít zpátky do Storybrooku. A jak tady vyřešíme jít do pátku bytosti, tam to je pět nádherný. Já nevím, ale furt se mi tady nelíbí, Storybrook, furt a tam to je, můžeme při hranici a můžeme být v pátku bytosti. A jak? Když jsi šla do Kloboučníkovi. Klobouka. To má pravdu. To jo, ale můžeme to nějak zkusit. A dostat se tam. Pát, jak si prošla tu hranici a neviděla jí dosti, tak jak projdeme? Musíme najít Martina Klingáče. Jo, musíme najít Martina Klingáče, možná na něco pomůže. Dobre. Kde bolo, tam bolo.